Ahoj, zdravíme vás z Prahy, z charitativního second-handu Moment, kterýmu bychom rádi poděkovali za to, že podporuje naše aktivity. Já se jmenuji Tomáš Ouhel a jsem z neziskové organizace Lestary a taky ze Zoo Liberec. Já se jmenuji František Tříbrský a jsem ze zoologické zahrady v Ostravě a také ze záchranného programu Kukang. A my vám teď odprezentujeme naše aktivity. Pracovně tomu říkáme boj s pašeráky zvířat v jihovýchodní Asii. A je to vlastně reakce na probíhající změnu toho trhu, který dřív byl na těch klasických trzích, který se dali monitorovat. A vlastně se to všechno posouvá jakoby do onlineu. A my se zaměřujeme na malý primáty, na luskouny a nebo právě i na pěvce. Tak. Důležitý je si vlastně říct, co děláme. Je to pár takových termínů. Obecně se tady tomu vlastně říká law enforcement nebo vymáhání práva. Jenomže my s tím máme trošku problém, takže jsme od toho jakoby krapet odešli a to je z toho důvodu, že kdybychom řekli, že prostě je to law enforcement, vymáháme právo, tak vlastně bychom museli vždycky v té dané zemi, v té dané lokality dodržovat všechny ty předpisy. A teď si třeba představte, že by jeden člověk z našeho týmu byl člen LGBT komunity a dělali bychom třeba projekt v Ghaně. No tak pokud bychom striktně drželi to, že je to law enforcement, no tak bychom ho asi museli udat a poslat do vězení. Takže jsme se chtěli vyhnout tomu, prostě říkat tomu vymáhání práva, protože třeba ne s každým právem v těch daných zemích souhlasíme. Takže bychom tomu mohli říkat wildlife crime mitigation, nebo prostě chtěli jsme dát pryč jakoby ten crime. Zároveň jsou i takové věci, že v některých zemích, jako je třeba východní Timor, tak ten nepodepsal úmluvu o neobchodování se zvířaty a jejich částmi, která se jmenuje CITES. A to znamená tedy, že některé zvířata vlastně se můžou legálně vyvážet z východního Timoru a nespadají pod ten CITES. Takže vlastně dál tomu prostě nechceme říkat crime, protože i ten crime vede k tomu, že je to vlastně na základě toho práva. Takže jsme si říkali, že budeme jako anti-poaching unit, takže taková protipytlácká jednotka. Jenomže po těch několika akcích jsme přišli na to, že často ty pytláci jsou vlastně relativně fajn lidi a my spíš jdeme po těch pašerácích těch zvířat. Pytlák je ten prostě místní kluk, co místo toho, aby nevím, sbíral nějaký plodiny v lese, tak tu a tam loví zvířata a vlastně jsme se tomu chtěli vyhnout. Takže nakonec nám nezbylo, než identifikovat tady ten název Fighting Wildlife Traffickers, což je vlastně boj s pašeráky zvířat. Takže teďkon v tuhle chvíli používáme tohleto. Toť trocha terminologie. A kdo jsme my? My jsme lidi, kteří pochází nebo jsou zaměstnaní zoologickými zahradami. Zoologické zahrady platí i ty naše aktivity, ale jak už Tomáš řekl na začátku, nejsou to jenom zoologické zahrady, ale také firmy nebo další neziskové organizace. A jak už bylo naznačeno, my pořád se do určité míry snažíme najít tu správnou terminologii toho našeho projektu, anebo platformy, anebo spolupráce různých neziskových organizací. Takže jsme na začátku cesty, ale je třeba říct, že jsme skupina nadšených lidí. Ten úplný základ tvoří asi 7 lidí, v čase se to mění, ale v současné době spolupracujeme už s 15 až 20 lidmi z téměř celého světa. Jedním z těch klíčových pro nás v současné době je Ofir Drori, tento Izraelec, který už léta žije v Africe a založil tam síť neziskových organizací Eagle Network. A troufnu si říct, že je to člověk, který v současné době je asi nejúspěšnějším lovcem pašeráků dnešní doby. Opravdu každý měsíc chytnou desítky pašeráků po několika zemích rovníkové Afriky. No a vlastně jednou zásadní změnou v těch našich aktivitách teďkon je to, že spolupracujeme s různýma lidma a jedna skupina, s kterou spolupracujeme, tak je taky vlastně z Jižní Ameriky a mají mezi sebou i několik hackerů a my jsme si vždycky mysleli, že to budou takový jako v kapuce schovaný prostě chlapíci, trošku jako démonický, který prostě spějí přes den, žijou jenom v noci, ale ve výsledku, když jsme je poznali, tak jsou to spíš takový jako programátoři, prostě kluci z felu s ledvinkama a vlastně si to tak jakoby představuju, že bydli ještě u rodičů někde ve sklepě a teď ta máma vždycky říká Jiříku,
pojď, oběd už je hotovej, mám ještě něco heknu. Takže vlastně jsou to takovýhle jakoby kluci, kteří jsou nesmírně šikovní, trochu si z nich děláme srandu, ale hrozně si vážíme té spolupráce. No a nejsou to jenom hekři, ale podařilo se nám taky konečně spolupracovat s profesionálníma policejníma vyšetřovatelema, vyjednavačema. A já jsem si vždycky myslel, že budou vypadat jako z toho Money Heist, že to bude tady ta herečka kočka, nebo když si vygooglíte Hostage Negotiator, tak na vás vylítne tohle. Ale bohužel opět jsme byli zklamaní a opět to byl jakoby Jiřík s Culíkem, co bydlí u mámy, nicméně nesmírně šikovnej. Bohužel nemůžeme říct ani jeho jméno. Ale vlastně díky němu jsme objevili úplně další metodu toho, jak pracovat s těma kriminálníkama. Tady to jsou základní tři zdroje informací, kterými používáme. První, říkáme tomu, klasická vyšetřovačka, to znamená, že tohle dělal třeba kolega Pavel Zoubek ze ZOO, prostě jede na Mentavajský ostrovy, tady máte Pagaj, Siporu, Siberut, tam se sejde s několika relevantníma lidma, od nich má informaci a teď zjišťujeme, jestli ta informace jakoby ho vede k tomu stejnému člověku, takže tady to je zrovna aktuální živá kauza na pašeráka, na velkého pašeráka Luskounu, takže jsme jako identifikovali, kdo je tím člověkem. Máme 4 podezřelí, z toho se nám to zběhlo, potom jdou do 2 hlavních lidí, po kterých teď se budeme snažit jít. Druhým takovým setem těch nástrojů je vlastně filtrace klíčových slov a vyhledávání nějakých klíčových výrazů v telegramových, whatsappových, facebookových skupinách, s čím nám pomáhá tým na fakultě životního prostředí na České zemědělské univerzitě, za což bychom jim taky moc rádi poděkovali a ta spolupráce nás baví a těší. No a třetím, tady jsem šoupnul do prezentace Zlatý grál, je vlastně taková jakoby výsada těch vyjednávačů s tím Culíkem. To je prostě to, že my ve chvíli, kdy identifikujeme ten target, ten cíl té naší operace, tak je s ním potřeba začít komunikovat. A to vlastně dělá potom ten vyjednávač a jsou to dlouhý takový jako námluvy, kdy si povídají a často se nám teď podařilo vlastně dostat se opravdu až do přátelství s tím člověkem, což je klíčový pro získání té převahy. A to, jak se nám to daří, bychom rádi ukázali na modelovém případu pašeráka Greeda. Greed byl pašerák, který působil převážně na západě a na severu Sumatry. Byl to člověk, který se zaměřoval hodně na pašování primátů, ale také luskounů. A takovou třešničkou na dortu bylo, když nám řekl, že se mu povedlo prodat také sluně slona sumaterského. My jsme tady dali video, které bych rád pustil. Je to smutně vypadající orangutan, který byl upytlačený lovcem, který pracoval pro Greeda. Takhle nám ho nabízel k prodeji za pár tisíců dolarů. Nebo dokonce za $1,000, možná to nebylo ani několik tisíců dolarů. Takže opravdu to byl člověk, který se vyznal, měl síť svých lovců, kteří pro ní lovili, byl napojen na několik dalších pašeráckých skupin, kde si spolu sdíleli informace a také třeba zákazníky. Tady jsme dali fotku, která ale vypovídá o tom, co naznačoval Tomáš, a to je to získávání důvěry toho pašeráka pomocí našich vyjednavačů nebo vyšetřovatelů. Tohle to je těhotenský test Greedovo ženy, který poslal Greed právě tomu našemu vyjednavači jako prvnímu člověku vůbec. Což ukazuje, jak blízko se ten vyjednavač dostal Greedovi a jak hodně on mu začal důvěřovat. Díky tomu my jsme věděli, že ve chvíli, kdy jsme dostali tuto fotku a tu informaci, že opravdu Greeda máme 100% už na háčku a důvěřuje tomu našemu vyšetřovateli, tak jsme věděli, že už je jenom otázka času, než se nám ho podaří chytit tak, jak potřebujeme, na místě, kde chceme. Toto jsou už fotografie z posledního dne před samotným zátahem, kdy jsme věděli, že Greed nám nabídl k prodeji několik ohrožených zvířat, včetně luskouna sunského, koček bengálských a želv mohutných. A nejlépe to asi vystihne video, které pustím, a rád bych ho také okomentoval. My jsme byli domluveni s policejní jednotkou, která prováděla zátah, na tom, že nebudeme přímo v první linii toho zátahu, ale budeme čekat v autě poblíž a budeme jim dávat signály, kdy můžou ten zátah provést. A toto už jsou záběry, kdy policajti vstoupili do Greedovo domu, kde on byl chycen
chycen právě i s tím kontrabandem, s těmi zvířaty, které nám chtěl prodat. Toto jsou luskouni, kočky bengálské, želvy mohutné, a to bylo pro nás klíčové, protože jsme opravdu potřebovali grída chytit na místě i s těmi zvířaty. Nešlo opravdu jenom ho chytnout na základě důkazu, který jsme měli v počítači nebo v mobilu. Toto už jsou záběry z tiskové konference, kterou jsme zorganizovali společně s Národní policií v Padangu, a klíčem, nebo proč byla důležité zorganizovat tuto konferenci, bylo to, že jsme se snažili upoutat mediální pozornost na ten případ, aby nedošlo k tomu, že Greed se z toho případu nějakým způsobem vyplatí a začne tam být nějaká korupce, která by způsobila, že třeba nakonec nebude ani uvězněn. Součástí tiskové konference bylo také ocenění vedoucích policejní stanice a agentury ochrany přírody pomocí certifikátů podepsaných řediteli našich zoologických zahrad. A toto už jsou záběry ze stanice úředníků ochrany přírody, kam byla ta zvířata převezena po zabavení a kde jsme vyhodnotili, že všechny jsou zdravá. A kromě těch koťat, kočky bengálské, které byly příliš malé, jsme se rozhodli, že všechny můžeme vypustit do lesa. Protože i díky informacím od našeho vyjednavače a od vyšetřovatelů jsme věděli, že ta zvířata jsou čerstvě ulovená. Ten luskoun byl teprve tři dny po ulovení a ty želvy podobně, tak jsme přistoupili k tomu, že jsme je v přilehlém lese všechny vypustili, a toto jsou záběry ze samotného vypuštění. Zajímavé bylo to, že ta místní policejní jednotka vzala Greeda, aby se na to vypouštění přišel i sám podívat na vlastní oči. Nebylo to tak, že bychom si společně s místní policejní jednotkou chtěli z Greeda udělat srandu, ale je to součást místního procesu, a standardně se berou právě pašeráci na vypouštění těch zvířat, pokud je to možné, protože se zamezí tomu, že by došlo ke spekulacím, že ta zvířata se vrátily zpátky do obchodu a prodaly se třeba i pomocí zkorumpovaných policistů. My víme, že Greeda tato celá situace poměrně zaskočila, i včetně toho procesu vypouštění. A takovou třešničkou na dortu bylo to, že ve chvíli, kdy se rozkřiklo v té vesnici, kde Greed bydlel, to, že jsme ho chytili s těmi zvířaty a půjde do vězení, tak místní lidi, kteří měli také jednoho luskouna, kterého se snažili prodat, ho přivezli dobrovolně na tu policejní stanici, a my jsme tím teda měli dva luskouny, kteří mohli být společně vypuštěni na to místo, které je na videu. Tak a já bych teď jenom připomněl pár věcí z historie, protože ta akce Greed to nebyla naše první akce, ale vlastně začali jsme s tím s Františkem, s kolegou Simonem, s Terezou a s dalšíma kolegama už v roce 2016, kdy jsme vlastně objevili, že na ostrově Bankaru na severní Sumatře, což je velice významný kladiště dvou druhů mořských želv, takže ty hnízda se tam vybírají vlastně každý večer. Seděla tam taková skupina pašeráků a ta prostě ty želví vejce vybrala. No a nám se podařilo s místní jednotkou tady ty pacholky lapit a odseděli si 18 měsíců. Potom nastoupili do takového našeho vzdělávacího projektu a vzdělávali děti o problematice ilegálního obchodu se zvířaty. A tenhle ten komplexní projekt nás vlastně tak nadchnul, protože od té doby se na tom ostrově prostě nepytlačí. Jo? Takže je to vlastně dneska už asi 6 let. A díky tomu se zachránilo, jsme to počítali, kolem 3,5 milionu těch vajec, těch dvou druhů ohrožených mořských žel se zachránilo, mohli se vylíhnout. Jasně, část z nich sežerou orly a varani jako predátoři, ale to je to, co do té přírody patří. Takže opravdu jsme z toho měli jako velkou radost, protože to mělo velký dopad. Pak vlastně v roce 2018 se podařilo zabavit několik outloňů a vypustit je rehabilitační stanici Kukang na severní Sumatře. A potom v roce 2019 jsem já s kolegou Michalem Gálikem pokračoval v takovém projektu Wildlife Guards, který můžete vidět na MOL TV, kdy se nám podařilo zase vlastně zreplikovat ten systém toho zastavení těch pašeráků želvých vajec. A v druhém kole se nám podařilo ještě vybrat od místních lidí želvovinu, což je vlastně
části odloupaný z krunýře, je to pouze z karet pravejch, to jsou vlastně, dá se říct, nejohroženější mořský želvy v Indonésii, takže to bylo jako asi 15-16 kilogramů, což bylo obrovské množství a to jsme spálili demonstrativně s místníma politikama. Takže takovéhle věci se nám povedly. No a potom vlastně teprve přišla tady ta soda těch věcí v roce 2022, který ale už děláme trošku jinak, než jsme dělali ty první casey. Proč je děláme jinak? Jak je děláme jinak? Dřív to opravdu bylo trošku v panku, protože jsme to tak jakoby dělali náhodou, víceméně selským rozumem. No a dneska i díky tomu školení té organizace Eagle, o které mluvil František, a díky tomu, že se tomu víc věnujeme, tak jsme si to rozdělili do takových jakoby různých procesů, takže než se do jakýhokoliv caseu pustíme, tak vlastně identifikujeme, jestli to má smysl, jestli ten člověk a jestli to místo, kde bychom tu aktivitu dělali, tak je klíčový pro zlepšení situace toho druhu. Potom teda začne nějaký vyšetřování, který často má na starosti i externí vyšetřovatel. To jsme mluvili o tom, že se třeba infiltruje do těch sítí nebo že se snaží vlastně dostat blízko k tomu člověku. No a potom vlastně teprve začínáme připravovat plány k té operaci, modelujeme si tu operaci a nejenom když teda potom dojde k té operaci, k tomu samotnému zátahu, tak jsou ještě follow-upy, takový pokračování, což znamená, to, jak František zmiňoval, že je tisková konference, to je ten první follow-up, to znamená, aby ten člověk se nevyplatil z toho vězení, aby se ten case prostě nezamazal, nezamet pod koberec, tak tam musí být publicita. A ten další follow-up je vlastně hlídat to, jestli ten člověk opravdu je v tom vězení, jestli to dál funguje. Takže to děláme v tuhle chvíli tak, že tam posíláme novináře do těch vězeňských zpráv a na ten soud a ty se vlastně vyptávají, jak to bylo dál. Tady si děláme takovej, ke každému caseu si děláme i media monitoring, takže tady vlastně se nám podařilo ten case dostat do 12 poměrně velkých indonéských médií, což považujeme za důležitý. No a tady napravo jsme vybrali takovou fotku takového nešvaru, což je prostě fakt, protože luskouní šupiny se v dnešní době ve velkým používají jako komponenta, jako nefunkční komponenta, přesto velice žádaná zlatou mládeží, do metamfetaminu. To znamená, že vlastně velká část těch luskouních šupin končí v obchodu s drogama. Každá ta operace má ten vlastní jakoby plán, což vypadá přibližně takhle, je tam nějaký popisy těch lidí, snažíme se identifikovat veškeré chyby a snažíme se připravit na veškeré věci, které by se během té operace potom mohly stát, aby jsme na to byli připravení. Připravujeme si detailní mapy, takže si nejdřív dronem si oblítáme tu oblast, aby jsme viděli, jak ta vesnice vypadá. Potom si dronem oblítáme i ten dům toho člověka, pokud ta operace je v tom domě. A pokud tam posíláme vlastního vyšetřovatele, tak ten má třeba skrytou kameru, natočí to. A my si potom v rozměrech takhle s GPS-kou připravíme ten jeho barák, identifikujeme okna, aby nikdo nemohl vyběhnout a snažíme se to prostě, jsou to jako týdny a týdny příprav. No potom si uděláme větší plán, to znamená, to je plán té operace, kde budou stát auta, v kterém kdo bude sedět, kde budou zablokované cesty a dokonce se dá třeba dělat i takový fígl, že se dá vypnout GSM síť v tom místě, to znamená, že on nemůže najednou v tu chvíli komunikovat. Tentokrát jsme to nedělali, ale jsou to docela takové jako zajímavé věci, které se k tomu dají dělat. Co se nám teda podařilo v tom roce 2022, což byl takový náš úspěšný, první polovina úspěšného roku, takže to byla ta akce s Greedem. Potom vlastně se nám povedla podobná akce s jedním z 10 největších pašeráků ptáků v Jakartě, u kterého jsme chytli dokonce rajky ohrožený a několik druhů loskutáků ze všech koutů Indonésie. Potom teda jsme, protože jsme byli taky nadšený z toho, tak jsme se pustili trošku narychlo, trošku zbrkle do operace s panem H, která se nám bohužel v půlce zvrtla, protože jsme už byli takový jako nadšený a nevěnovali jsme tomu tolik energie, tolik pozornosti, ale je to jeden ze 4, což jsme ani nevěděli, nejvíc hledaných pašeráků zvířat v Indonésii. Podařilo se nám s ním poměrně rychle dostat do kontaktu, komunikovat. Měl vlastně připravený pro nás nějaký primáty. Chtěli jsme ho chytit, ale buď to on na to přišel, nebo nějakým způsobem jsme udělali nějakou vyjednávací chybu. Takže víme, že každý ten case prostě opravdu stojí jako měsíce a měsíce práce, aby se to dotáhlo. No a potom se nám povedla další vlastně, která je stále jakoby ta operace, která je stále v průběhu. Říkáme tomu takový malý ptačí syndikát, je to na Sumatře skupina lidí organizovaná jedním člověkem, je to asi 8-10 pytláků plus jeden organizátor a vybírají na dvou ostrovech poslední zbytky populace loskutáků
lskutáků velkých nebo lskutáků niaských, což je druh, který jsme jako Team Zoo Liberec a České zemědělské univerzity v tom roce 2016 jako objevili ty poslední místa, kde jsou. Myslelo se, že už je vyhynutý. No a teď tam ty ptáky opravdu jako ve velkým berou. To znamená, že s tím je potřeba urgentně něco dělat, protože ta populace může čítat 200, 300, maximálně 350 jedinců na těch ostrovech. Takže když oni prostě najednou chytějí 10-15 těch ptáků, odváže je, tak je to velká tragédie pro tu populaci. Ač to není tak charismatický zvíře jako tygr, slon a tohleto, tak tady víme, že ta akce opravdu může znamenat přežití toho živočišního nádherného druhu. Největší druh špačka to je. Takže se nám dvakrát podařilo chytit ty pytláky, ptáci se jim zabavili, vypustili, ale nebylo to dostatečně silný pro místní policii tohleto, aby ty kluky zavřela. To znamená, že oni vždycky podepsali takový papíry, v kterých se zavázali, že to nebudou udělat. A teď se chystáme do akce, kdy vlastně díky tomu, že už podepsali, že to nebudou udělat, tak je chytíme a šli by na nějakou kratší dobu si sednout a doufáme, že se nám podaří to místo ohlídat a že tady ten nešvar toho ptáčkaření z toho místa zmizí, protože by to byla obrovská škoda. Potom jsou tady dva casey, o kterých budu mluvit za chvíli František, to jsou šílený casey se sadistama a casey z Filipín. Zároveň máme takový nápad, že vlastně třeba například v Indonésii, na Filipínách existují, říká se tomu Conservation Breeding Centers, takový jako ochranářský místa, kde se množí ty populace, takový jakoby malý zoologický zahrady, kde jsou ty záchovní populace těch kriticky ohrožených druhů, například u těch ptáků, ale často se tak jako schájí nevhodně ty ptáci, ty zakladatelé do tady těch záchranných chovů a my jsme přesvědčeni o tom, že by to mohlo fungovat tak, že takovejhle chov nás požádá, prosím, potřebovali bychom tady ty zvířata a my se zaměříme na to, abychom ty zvířata pro ten záchranný chov získali tak, že ale zavřeme u toho ty pašeráky těch zvířat. To znamená, že jednak se získají zvířata pro ty záchovní populace, ale jednak se vlastně sníží ten tlak na ty populace. No a teď vlastně máme pro vás takovou novinku, což je taková akce, která se nám stala před 2 týdny, těsně než jsme se vrátili z Indonésie, z Filipín. A to jsme dostali zprávu od naší hlídky, že našla v křoví na udání 7 mořských želv. Byla to 8, kriticky ohrožená kareta pravá a 7 karet obrovských. Měli hřebíkama měli proděravěný takhle ploutve, svázaný šňůrou, byly 2 dny hozený v křoví. Je to na maso, čili museli jakoby přežít. Pytláci si je tam odložili a chtěli si je tam potom vyzvednout. Takže jsme se schovali 2 dny v křoví, čekali jsme na ty pašeráky, že je chytíme s místní jednotkou. Bohužel se nám nějakým způsobem nás museli vidět, nebo nějakým způsobem ta informace prosákla, takže po 2 dnech čekání jsme se rozhodli, že operaci zavíráme, ale alespoň se nám podařilo tady těch 7 krásných karet vypustit a máme vlastně informace, které nás povedou přímo k lidem, kteří to tam měli v plánu, takže dřív nebo později si pro ně dojdeme a byli bychom rádi, kdyby v tady té oblasti ten ilegální obchod s želvým masem taky ustal. Na tom videu bylo vidět, že při chytání pašeráku člověk zažije spoustu krutosti, ale to, co nás šokovalo asi nejvíc, je případ lidí, kteří se zabývali mučením zvířat, speciálně teda makaků jávských. Byli to 2 Indonézané, kteří si kupovali nebo chytali, ještě nevíme přesně, jak ten proces probíhal, mláďata makaků jávských a potom je utrápili k smrti až a točili to na video. Ta videa potom nabízeli na internetu a prodávali je sadistům, kteří si je kupovali a my jsme zjistili, že ty lidi, kteří si to kupovali, nebyli Indonézané, ale byli to Američani, Kanaďani, Angličani a všechno to byli cizinci. A my jsme v tomto případu působili jako konzultanti, nebyl to náš případ, ale konzultovali jsme právě to, jak přistoupit k tomu, když do případu jsou zapojení cizinci a jak spolupracovat s Interpolem, aby došlo k potrestání těch cizinců. My máme z těchto případů bohužel máme i videa, které nebudeme pouštět, protože jsou opravdu kruté a nechtěli bychom vám uškazit ten den více než tím, že vám ukážeme print screeny z toho. Je to opravdu něco, co se nás dotklo, protože je to i bohužel smutné v tom, že
tito lidi, kteří tohle prováděli, nebudou potrestaní ani tak jako třeba Greed nebo jiní pašeráci, protože makakové není podle indonéského zákona, ale ani jiného, ohrožené zvíře a nemůžou teda být potrestáni tím, že obchodovali s ohroženými chráněnými druhy zvířat. Jediný, za co budou potrestáni, je to, že natáčeli sadistický obsah, který potom sdíleli a prodávali na internetu, a za to jsou výrazně menší sazby, maximálně 9 měsíců ve vězení a poměrně malá pokuta. Takže my jsme rádi, že se povedlo, ale v současné době už chytit několik těch lidí, kteří si ty videa objednávali a platili za ně. A ten případ ještě není úplně u konce, ale my ho považujeme aspoň v této fázi za úspěšný a za dokončený, protože oba dva Indonézané jsou v současné době ve vazbě a ty, kteří si to kupovali, jsou další na řadě, na některé už došlo. Tedy musím opravdu dodat, že toto byly záběry, které se mě dotkly. Myslím, že pro oba dva nás s Tomášem to bylo asi nejhorší, co jsme v životě zatím viděli. A jenom to ukazuje, že je potřeba tyto problémy řešit a je potřeba se zaměřovat nejenom na ty kriticky ohrožené druhy, ale občas člověk narazí na tohle, co se a nedá se to přehlédnout. Další naší cílovou destinací, na kterou se zaměřujeme v posledních měsících, jsou Filipíny, konkrétně region 7, kde působí výrobce výbušniny, kterou on vyrábí a prodává rybářům, kteří pomocí těchto výbušnin, pomocí takových bomb, ničí korálové útesy a loví tam ryby. Funguje to opravdu tak, jakože oni si vezmou tu bombu, hodí to na korálový útes, ta vybouchne, zničí okruh korálových útesů, kteří jsou potom zničený na desítky až stovky let, a to všechno tam kvůli tomu, aby chytli pár ryb, které tyto bomby zabijí. My zase nejdeme po těch rybářích, tedy po těch lidech, kteří si ty bomby kupují, s těmi se pokusíme o takový vzdělávací program, ale jde nám o to chytit opravdu toho výrobce těch výbušnin, toho koordinátora všech těchto aktivit. Není to tedy vyloženě pašerák, ale je to člověk, který má na svědomí to všechno, co se děje. Tak to je další naše cílová oblast, protože nechceme zůstat jenom u Indonésie. Ty problémy ohrožování ohrožených druhů zvířat jsou ve více zemích a my se zaměřujeme čím dál tím více na další země jihovýchodní Asie. A jak byste vám mohli pomoci? My samozřejmě budeme rádi za jakoukoliv pomoc, když se k nám připojí lidé, kteří rozumí grafice nebo rozumí třeba marketingovým věcem, nebo scháníme pořád další šikovné vyjednavače a další vyšetřovatele, tak samozřejmě budeme rádi za jakoukoliv pomoc, ale všechny tyto aktivity stojí spoustu peněz. A my, pokud chceme stále držet krok a držet to tempo, které jsme nastavili na začátku, tak budeme potřebovat i finanční podporu, tak kdokoliv z vás by nás chtěl podpořit, tak budeme moc rádi, ať už darem na transparentní účet neziskové organizace Lestari, nebo na transparentní účet neziskové organizace Kukang, a když tam dáte do poznámky dar pašeráci, tak budeme vědět, že to je přesně na tyto aktivity. Na úplný závěr bychom chtěli samozřejmě poděkovat všem našim partnerům, ale předtím já bych sem vyzdvihl celý náš ten základní tým, který, jak jsem říkal, v čase roste, občas někdo skončí, ale jsme rádi, že pořád přibývá více lidí, než ubývá, a konkrétně bychom chtěli tedy poděkovat našim PR konzultantkám Káťa a Zuzce, díky kterým se nám povedlo toto téma dostat do povědomí minimálně české veřejnosti a zarezonovalo to několika velkými významnými českými médiemi. No a mě na závěr zbývá už jenom milá povinnost poděkovat všem partnerům, takže ještě jednou velký dík charitativnímu sekáči Moment, z kterého vám právě vysíláme. Díky moc firmě Bushman, která nás podpořila tím, že vyrobila takovýhle krásný triko s luskounem, a když si ho koupíte, tak 300 z toho trika právě jdou na boj proti pašerákům, takže díky moc, Bushmani. Zároveň chceme poděkovat firmě Morris a jejímu projektu Save the Day, protože letos v zimě si budete moct koupit speciální multitool, který dokonce byl vidět na záběrech s těmi želvami, kdy řezali právě ty jejich svázané ploutve.
A řeže teda výborně. No, pak taky musím poděkovat zoologickým zahradám v Ostravě, v Liberci, v Vroclavi, v Ústí, v Olomouci a dalším, díky kterým se tady ty aktivity můžou dělat. Díky taky produkční firmě Bionaut, Palackého univerzitě, kolegům z České zemědělské univerzitě a především velký dík Ofirovi a jejich nadaci Eagle, díky který jsme o chlup profesionálnější. Krásný den. Čau. Čau.